Prosím, máte slovo. Tak, vážená paní místopředsedkyně, dámy a pánové, tak jsem rád, že jsme doputovali s tiskem 68 do konečného hlasování. Nejprve vás stručně provedu tím, co se všechno odehrálo, pak bych popsal stručně, o co jde, a pak bych načetl ten pozměňovací návrh, který je skutečně legislativně technický, protože tady došlo k souběhu tisku 68 a 61, to je ten zákon o panevropském penzijním produktu. My to tady udělat musíme změnit, jinak by to nedávalo smysl, je to změna jenom jednoho písmenka. Na konci vás potěším, bude hlasování vlastně jednoduché, jenom o tom pozměňovacím návrhu a pak o tom zákonu jako celku, protože jiné pozměňovací návrhy nebyly nahlášeny a podány. Poprvé to rozpočtový výbor projednal 19. ledna, kdy jsme dali lhůtu do 2. února na podávání pozměňovacích návrhů. 2. února jsme se opět sešli, konstatovali jsme, že žádné pozměňovací návrhy podány nebyly, pak proběhlo druhé čtení a my jsme 9. února schválili jednomyslně v rozpočtovém výboru, kde já to tady formálně asi budu muset přečíst, že po úvodní slově náměstka ministra financí Dušana Hradila, zpravodajské zprávě mé a po rozpravě rozpočtový výbor Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky doporučuje Poslanecké sněmovně, aby s vládním návrhem zákona, kterým se mění zákon 370/2017 sbírky o platebním styku ve znění pozdějších předpisů a další související zákony, neboli sněmovní 68, vyslovila souhlas. Zmocňuje zpravodaje, tedy mě, aby s tímto usnesením seznámil Poslaneckou sněmovny. Takže tak činím. Tolik tedy ve stručnosti, jak ten zákon probíhal v Poslanecké sněmovně. Pokud jde o to, navážu na to, co říkal pan ministr financí, ten zákon vlastně se zejména týká tedy té služby, kterou známe pod zkratkou DCC, dynamická směna měny, kterou ten, kdo jezdí do zahraničí, tak nejčastěji zná a potkává se s tím u bankomatu, nicméně je možné to využít i u obchodníka. Problémem té dynamické směny byl ten, že ono, jak to vyznívá a jak to vlastně na ty lidi a na ty klienty působí, takže to je jakoby výhodnější pro ty lidi, když na to kliknou, odsouhlasí to a mají výhodnější kurz. Nicméně opak je pravdou, je to extrémně nevýhodné, tam už pak není možno se k tomu vrátit, nějakým způsobem to reklamovat a podobně. Tuto problematiku upřímně já třeba osobně jsem na to upozornil už před 10 lety, tak ono se to krásně vyvíjí, má to určité zpoždění v rámci jako Evropské unie, nicméně jsem rád, že se to dostalo sem a že my máme možnost na to nějakým způsobem reagovat. Jak jsem slíbil v prvním čtení, my bychom vedle toho měli řešit i osvětu ve vztahu ke spotřebitelům, aby oni věděli, že ten zákon se tady mění. Takže jsem chtěl poprosit předsedu podvýboru pro bankovnictví, pana kolegu, aby jsme svolali nějaký kulatý stůl nebo seminář, aby jsme se o tom bavili opětovně a skutečně šířili mezi lidi to, že už nebudou tak snadno nachytáni a že mají možnost obrany. Teďka ten zákon, no abyste věděli, sice je to zákon o platebním styku, ale on si šahá i do zákona o České národní bance, i do zákona o finančním arbitrovi. Když jde o ty kontrolní mechanismy, tak to bude kontrolovat... Kolegyně, kolegové, prosím o klid. Děkuji. Prosím, můžete pokračovat. Děkuju. Já vám to jenom se snažím stručně tady popsat, protože do zahraničí také jezdíte, můžete na to narazit a bylo by dobré potom i o tom informovat svoje kamarády a sousedy, na co si mají dát pozor, na koho se mají případně obrátit. Ten regulatorní dohled má u těch bankomatů Česká národní banka, u těch obchodníků je to
ČOIka, to znamená, abychom věděli, na co a kdo kam si sahá. Ty základní dva parametry bych já stručně pojmenoval, které se kvalitativně mění, je jednak, že tam je nějaká regulace, nějaký dohled, což doposud od toho DCC nebyl, a druhá jsou nějaké penzum povinných informací, které ten klient musí na té obrazovce vidět. To znamená, jaký je tam kurz, jak se ten kurz odlišuje od oficiálního kurzu, v tomto případě vyhlášeno Českou národní bankou, jaký tam je rozdíl v tom, co ten klient okolik dostane méně. Já bych to připodobnil bych to určitým informačním povinnostem, které jsme tady schválili v minulém volebním období u směnáren, kde tam byla jasná informační povinnost pro klienty, že mohou do 3 hodin stornovat, že tam visí ty základní informace, jak je to pro klienty výhodné, jak se to odlišuje od centrálního kurzu a podobně. To znamená, protože ta informovanost je často lepší nástroj, než něco regulovat a zakazovat. Takže tam je informovanost a dohledová činnost kolem tohohle z toho. Tolik tedy k tomu samotnému návrhu a poskytování této služby dynamické směny měny. Pokud jde o ten pozměňovací návrh, jde o to, že v části, a já bych ho tudíž teďka tady načetl, v části 4. článek 5 v bodech 1 a 2 se původně doplňované písmeno K doplňuje jako písmeno N. To je celá změna, proto je to legislativně technická věc. K čemu došlo? My jsme tady řešíme tisk 68, ale mezi tím proběhlo schválení tisku 61, což je zákon o panevropském penzijním produktu, který si také šahal do zákona o finančním arbitrovi. A tam on doplnil písmena K až M v paragrafu 1 v odstavci 1 a paragraf odstavec 3. A tím to způsobilo, že my teďka tam musíme dát písmeno N, aby to navazovalo na ty písmena, která už jsme schválili u finančního arbitra, u toho panevropského penzijního produktu. Jak jsem řekl, kde se to doplnilo do K až M nově. Takže my to musíme mít jako N-ko, aby jsme to dali do souladu, tudíž tímto já tady to načítám. Hlasovací procedura, jak jsem řekl, pak už bude jednoduchá. My bychom měli hlasovat o tomto pozměňovacím návrhu legislativně technického charakteru a poté o zákonu jako celku. Já vám děkuji za pozornost, zkrátil jsem to na maximum. Ano, my také děkujeme, pane zpravodaji, a nyní je...